Aby někdo hledal WC, najdete ho ve Kremštíke. Je otvorené až do úplného samého rána na pitu. Někdo něco robil, nějaké ty vytrznosti, můžete mi to povedať, já tam pojdem rovnit po ďalou. Mladé dievčatá z Lúčky, nech sa páči, tady vaša. Už sa mladí štartovali, áno, sledujeme ich na trati ženy Lúčka. Večkárka s členkami Lúčka v ruke. Na pravom se tam nepřičalo, stále se mi sedí, stále jsem žijal, ale ona to stále drží.